Jeden z dalších modelů Sunfish od Rough Rider. Tyhle ty mackové, široký a robustní, jsou oblíbenější, než bych kdy čekal. I když tu praktičnost chápu, je to velice dobře vymyšlený nůž se dvouma čepelema, kde samozřejmě vévodí ta široká lžíce na ochutnávání kokainu, jak s oblibou označuju tyhle čepele, protože by se k tomu hodila, ale tu dávku by asi málo kdo přežil. Takže liší se jenom střenkama, my jsme si jich tady pár už představili. Ale pořád je co obdivovat na čínský výrobě, protože to už skoro nemá chybu.